takže říkal jsem si vůbec, jestli mám dělat tohle video. Vzhledem k tomu, že na žebráky nereaguju. A pak jsem se rozhodl, že udělám, protože ani ne jakoby, abych nadával tomu žebrákovi, ale spíš, abych objasnil tu situaci, proč jakoby dělám to, co on napsal, že dělám. Tady je strašně velký rozdíl v tom, jestli člověku, jestli prostě takhle. Já o tom můžu mluvit veřejně, vzhledem k tomu, že nejsem v IFBB. Jo? Respektuju každýho, kdo je v IFBB a nemluví o tom, protože to je prostě pravidlo a prostě, jo, chápu to. Ale pokud jsi IFBB a pokud děláš jako, že sypání je pasé, jakože to neexistuje a vole, v podstatě se propaguješ na internetu jako naturál, tak prostě to jsi mrtka, jo? Každý ví, že sypání kulturistice je, tím pádem vždycky se dá odpovědět na otázku ohledně steroidů, když jsi v IFBB. I tak, jakože, jo, to je součást sportu, ale prostě nemusím o tom přece mluvit. Je to moje věc, tím pádem si tu moji věc nechám pro sebe. Pak jsou lidi, kteří jsou v IFBB a kvůli tomu, že o tom nemůžou mluvit, tak prostě budou hejtovat ty, co o tom mluví, že jo? Protože vidí, že na tom staví biznis, jako třeba já, a to je strašně sere, že jo? Ještě aby ne, když bydlíš prostě někde na vesnici a prostě tvoje kariéra už dávno skončila, protože jsi zjistil, že vlastně kulturistika, když jsi vlastně byl v té nejlepší životní formě a měl si nasypáno co nejvíc, co to snad jde, tak a pak si se postavil prostě na pódium na Arnoldu, kde si zjistil, že prostě patříš do fyziku, tak jasný, no, prostě z ničeho ti to sen, zjistil si, že kulturista už nikdy nebudeš, dobrý kulturista a tím pádem prostě, jo, začal se soustředit na rodinu, začal se soustředit, myslím, že si otevřel do fitko, máš svoji značku suplementů, tak bys kurva měl se starat o tyhle věci, být spokojený v životě, snažit se prostě vybudovat něco z toho, co děláš, protože kulturista prostě nebudeš, to zapomeň. A ne prostě, vole, psát takovýhle, vole, gejský, vole, statusy, kde, vole, prostě ještě vyfotíš svůj hnusnej ksicht, vole, který prostě, takhle, ty bys mohl být aspoň fyzik, ale prostě nemůžeš být ani fyzik, protože jsi hnusnej, že jo. Takže, vole, ty jsi úplně ztracený v tomhle sportě, tím pádem prostě chápu, že máš mindrák a prostě hejtuješ, vole, lidi, kterým se daří, že jo. Co se týče inzulínu a toho, že o tom mluvím, takže já o tom mluvím, protože to dělám já, stejně jako jsem mluvil o sypání, tak mluvím o inzulínu, jo? A to, vole, říkat, že tím působím, vole, na mladý lidi, vole, negativně, jakože to budou udělat, když třeba inzulín a chcípnou, jsi kokot, vole? To je úplně to stejný, vole, jako kdybys prostě dělal cokoliv. Jako, denně, vole, každý, vole, z těch malých kluků kouká na videa, vole, na internetu, vole, jak každý dělá samý píčoviny nebezpečný a dává jim to snad právo, vole, jít a udělat to, vole. A jsou to prostě lidi, kteří třeba obdivujou. To je to stejný prostě, jak jsem říkal prostě ve videu, že jo. Prostě, vole, když dělal parkour a měl prostě fanoušky, vole, který dělají parkour, ale byli začátečníci a já bych skákal, vole, z 10patrovýho, vole, paneláku na druhý 10patrový panelák, tak, vole, začátečník taky ví, že není kokot a nepůjde skočit to stejný, protože to neumí, že jo. Takže to je úplně stejný jak se sypáním a stejný jak s inzulínem. Prostě, vole, člověk není debil, to bys musel být prostě retardovaný, jako seš ty, abys, vole, si prostě střelil inzulín, vole, a nevěděl o tom nic, takže, vole, tady to je úplně mimo. A druhá věc, co se týče tohodle, že o tom mluvím, tak já nikomu nikdy neříkám, vole, že tohle je to nejlepší, že inzulín musíš dávat, že inzulín je dobrý, že, vole, inzulín je tohle, ne. Já, vole, všechno od začátku, co mluvím o sypání, co mluvím o čemkoliv, co je prostě kontroverzní, tak každému říkám, že, tak vždycky prostě, vole, říkám, že tohle prostě není prostě pro každýho. Jo, a nikoho tím nenabádám, nikdy. Já prostě snažím se dávat veřejně informace ven, které prostě jsou správný. A když už to budeš dělat, tak prostě bys měl mít ty informace. Takže to je jediný, já dělám jedině dobře pro tenhle sport a nedělám žádný, vole, píčoviny, jakože nabádám někoho, vole, k sypání
a vole k tomu užívat vole jakýkoliv látky. Prostě nikdy jsem to nedělal, nikdy to dělat nebudu a prostě dávám ven to, co je správný, jak to dělat co nejbezpečněji a prostě je to pravda, to, co říkám, je pravda, každý s tím souhlasí, jenom debilové ne a já prostě mám čistý svědomí, jo, já prostě nikomu nedoporučuju to, co dělám, lidi mi za to platí, samozřejmě online coaching dělám na tohle a prostě ty lidi z té spolupráce se mnou si odnesou tolik informací, prostě, že vole, je to prostě pomůže, já prostě pomáhám lidem a to je prostě tečka, jo, tady nic jiného není. Já vole to z začátku jsem to vůbec nedělal pro prachy, to, že jsem o tom mluvil veřejně. Ano, samozřejmě se prostě z toho rozjel biznis dobrý, protože vole, lidi vole ví, že mluvím dobře, že mluvím prostě správné informace, protože je mám vole z zahraničí a mám je prostě od těch trenérů, který jsem měl a prostě vole předávám informace, to vole na tom není nic špatného. A co jsem ještě chtěl říct? Chtěl jsem říct, že čuráku, a teď jsem na to zapomněl kvůli tobě. Jsem si vzpomněl ten tvůj ksicht. A prostě další věc je, že někdokoliv napíše i na top trenéra, kde prostě to není tak individuální, kde prostě prodáváme cykly, sestavení cyklů a napíše tam prostě týpek, co vypadá jak mrtka, co prostě nemá zkušenosti se sypáním, nikdy nesypal, vole neumí cvičit, neumí jíst, tak prostě já tyhle lidi prostě napíšu hned, tady vracím prachy, běž do píči, vůbec na to nemáš vole právo sypat a když mi napíše prostě týpek, že vole chce cyklus ode mě, první věc, co mu napíšu, pošli mi fotku, pošli mi jak dlouho cvičíš, pošli mi vole tvoje výsledky a ukaž prostě, jak vypadáš, jestli na to máš vůbec právo, vole, sypat. Jo, takže prostě já to nedělám pro prachy, já to dělám, abych lidem pomáhal. A to je rozdíl, vole, a který tě prostě sere. A další věc je ta, že vole, pokud vím, tak ty dealuješ steroidy. Nebo teda aspoň tehdy jsem od tebe něco chtěl a ty jsi mi to chtěl dát. Takže tím předpokládám, že prostě dealuješ, tím jsi prostě tehdy vydělal na soutěž. A když někdo dealuje steroidy, tak a prodává je někomu, tak kurva, určitě ti nezáleží, vole, na tom, vole, jak zdravotně dopadne ten člověk, který mu to prodáváš, protože chceš jenom prachy. Jo, já prostě steroidy neprodávám a to je důvod, proč to mluvím veřejně, protože bych si jinak sral do huby samozřejmě, že jo. Ale prostě, vole, ty, který, vole, prostě dealuje se sypkou, no dealoval, nevím, jak to je teď, tak, vole, budeš, vole, moralizovat mě, vole, který prostě jenom radím lidem, jak to správně dělat, se uvědom a jak říkám, soustřeď se, vole, na svůj život, soustřeď se na svoji značku suplementů, soustřeď se, vole, na svoji posilovnu, soustřeď se, vole, na svoje dítě, který se ti narodí nebo narodilo, nevím. Každopádně Krasinský zabil ten komentář, že to bude Kentaur, tomu bych taky věřil, protože, vole, jestli bude školit jak ty, tak to bude mít těžký v životě a prostě a to je asi tak, no. To je moje vyjádření k tobě, Jirko Kováči, a neber si mě do huby, protože, vole, nevím, jako, co z toho máš? Já prostě nikdy nereaguju prostě no já sám od sebe bych nikdy prostě nikoho na těch sociálních sítích, vole, nenapad, jakože tohle děláš správně, tohle děláš špatně, proč děláš tohle, vole, seš čurák, tamhle je to, vole, hrozný a, vole, budeš mě moralizovat za to, že, vole, děláš jako, že, vole, je ti líto těch mladých lidí, kterým já, vole, radím, ty debile, ty dealuješ steroidy, tak ti asi líto nemůže být, vole, zdraví někoho, jo, takže se, vole, zpamatuj a běží svůj život, vole, jo, jsi prostě retard, vole, nesnáším tě už dlouho, protože jsi, vole, úplně prostě přeplej v hlavě, myslím, že tě nemá rád víc lidí a už jenom ten tvůj hlas, vole, každýho dokáže nasrat, si myslím, když kouká na tvý videa, takže tak a to by možná mohlo být všechno, no.